Dívej se. Mami. Ty se podívat jenom. Které u ní? To je hrozně nějaký takový, nějaký dobře takový hrozně teploustký, nebo nevím. Nepředí to? Mami. Takový teploustký galhody extrémně. Tak nějaký nový oblečení jenom odemčený, to se mi se jakýsi. Ponson Boys, no to tam zajdeme do toho Ponson Boys. Je čů, zdravím, ahoj, zdravím Radku. Jo, vždycky tady je hodně lidí brzo. Ahoj, zdravím, já se nevšiml za chatu. Čau, čau. Počkej, zase bude asi na hlas hrát, že? Já bych se měl stišit, já se bude na hlas hrát určitě. Díky, jsi dorazil. Wow, počkej. Dneska by to chtěl dát nějaký ty hejsty, jsem si říkal, že bychom mohli dát. Právě. Takže právě si myslím, říkám, že ty hejsty stáme dneska do nějaký. Že si uložím prachy do banky. No, mind menu. Ahoj, Toginare, zdravím, čau. Wow, dneska vás tady tak brzo tolik. Dobrý, dobrý, fakticky super, děkuju. Tak, mám 50 tisíc. A ještě zajdeme do obchodu s oblečení. Jak se můžete podívat, že mám fakticky mega, mega teplý kalhoty. A na ty boty se podívejte, na moje postavě. Podívejte se na to oblečení, jo, to je jako celkem hrůza. Počkat, počkat. Než to začne se jít brknout na moje nové... Jako jak získat Dead Showdown zdarma. Ne, ne, však to tak ani neberu, to je v pohodě. Tak se tady můžete dělat regulá, mi to nevadí. Než to začnem, že jo, já jsem četl už, je v pohodě. Dead Showdown, to je jaký Dead? Počkej, šíti. Hej, to můžete zapíšt, reklamu se klidně dělejte, to Ginár určitě můžete, skvělej Borec, takže klidně si dělej reklamu. Showdown, když tak napíš, to je za Dirty, protože to bych si třeba nechýmal koupit, že? Nebo stáhnout spíš. Počkej, napiš mi, co to je za Dirty, ty Showdowny. Že už si nějak zapomněl úplně. Ty vole, co si koupil za oblečení, jako. Luxusní bundy, no, celkem. 36 tisíc, takovej shit. Takový šislo jist 36 tisíc. A tady byl taky hrozně dobrý ty. Takový hrozně dobrý tady byly, takový úplně se jakoby super. Když bylo tady, jasno ne. Taky to tops taky nebylo. A jak dlouho víš tento stream, to ještě nevím. Uvidíme. Kolik bude. Že jo. Jaká bude návštěvnost. Však uvidí se. A návštěvnosti, že jo. Co to je tady co? What? Tady by to možná byl, hej, dva lidi všichni zdraví, děkuju, že zrovna jsem se nechal odběr. Nějak dlouho víš, to stream, to ještě fakticky nevím. Ty vole, to je samý zajímavý oblečení, ty jo. O, že jsi vzal růžovou tu košilu, aby to bylo ještě víc teplý. A to by bylo už moc teplý. To by bylo až moc teplý. To taky ne. Kde ty showdowny? Ježiši, ty galody jsou otřesný. OK. Zkusíme si zajít. Zatím si dám jeden kompese, zkusnout rychlý a ještě se vrátím, jo. Však jo, pohoda. Dej tak něco vyberem. To jsou galhoty vlastně, ne? To jsem nechtěl. A tak zkusíme zajet nějakého jiného obchodu. Počkej, tak zajedem do jiného obchodu, tady nic není nějak. Tady mi nějak nic nenadchlo. Zkusíme tady do toho třeba zajet, to by taky mohlo být zajímavý. Třeba tam něco lepšího. Je to něco jako...
Kde 3 GB má HANA, je tom i derby. Jo, už vím, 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 jo, dobrý, už jsem si vzpomněl. Jo, to je docela dobrý. Myslím, že celkem dobrý dirt, aj, tady tyhle jsou dobrý. Jsou celkem dobrý dirty, myslím. Tak, tak zase jsme sem zpět, jo jo jo. Okej. Okay. Ježiš, to je zase tady ten obchod, debilní drahý obchod. A začít nějaké menší, zmenšené verze. Tak to je vynikající. A to je to ještě v nějaké menší, zmenšené verzi, jo. Kupovali jste? Jo. A tady to bylo možná tady, počkat. Tak já nemůžu vzpomenout, kde to bylo. Všichni lidi, zdravím. A děkuji, že jste zrovna si tady přijeli, když zdravím, děkuji všechny. Tak, děkuji, že jste zrovna si tady. To je blbý. To taky ne. Tam Trace. Jsme taky možná chci dávat. Parts. No to ne. To je shit. Jaký jste hry gifter? To jsou jakýsi blbý takový topy. Teďka zajedeme do toho apartmánu. Na ty heisty nějak spravit ti. Víš, to jdeš nám... Mamka, mám. Tak, super. Tady je plain ink room. A celkem vtipný je to, že to nestojí ani korunu. Tohle je celkem vtipný, no. Tak. Confirm settings. Making invite, how to invite. Počkáme si. Až si někdo připojí. Ah. To se si někdo nepřipojí určitě, jak to znám, tak se si někdo nepřipojí. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Last haste. What for a last haste? Yeah, that's nice. Jsem joinul, no. Ještě nikdo ne, nikdo už. Jeden člověk, zdravím. Čus, čus.
Čau, rohlíku. Jsem pozval všechny už. Já to neumím, já nemůžu playing GTA 5. Friend list. A jo, ten asi nehraje. Čus, čus, rohlíku, zdravím. Díky, zdravím. All from current session. Tak co ten social club, no nevím, právě moc ještě. To právě moc nevím. Ještě na jednoho člověka počkáme a budeme hrát haste. Takže all from current session. Tak. Takže všichni jsme pozvali. Frudy ho pozveme a i... Jo, tak máme plno, no. Super. Tak jo, jdeme hrát. Tak. Až se joiné, takže jdeme. Launching session. Jdeme hrát. Vyplní. Jsme plní. A můžeme si zahrát, konečně. Tak, jsme plní, takže zakládáme se ženu. To vyjde všechno, jako má, jak má. Ale nějak se bojím, že ne. Chci zakládat, že nějak dlouho ta sežna. Dva lidi, když nezdravím. Momentálně příchozí, zdravím, děkuji, že jste dorazili. Wow, co se stalo? Wow, nevím, co teďka stalo momentálně. Jako co zvláštní, tři lidi, wow, všechny děkuji. Ahoj, Radku, říká, zdravím, ty jsi tady byl před chvilkou, že? Tři lidi, super, děkuji, momentálně ještě to, že jste dorazili. Je to fakticky fajn, můžete nechat tady odběr tady. Tady na kanále. Ano. Tak, ano. Please, fuck. Tak to založíme ještě jednou, ne? Říkaj, že to vzalo prachy a nevzalo toto hovno leda. Počkej, Human Labs, deliver do EMP, no. A tak jako ne, zase to chci už tady ty hrát, takže potřebuju to dodělat, já jistě přece jenom. Už jsem to chtěl zase hrát, že? Ten mobil je nejlepší, jak vždycky vezme. Radika, a můžu si na pár hodin zkusit moderovat. To dá, všude mi ho zrušili. Můžu si na pár hodin zkusit, jasně, že potom jo. Já ti ho pak pustím, klidně. Já ti ho pak dám toho moderátora, až jdu na počítači. Já ti ho dám klidně. Až budu na PC, tak ti to nechá dám. Ale prostě tě bude toho ještě trochu někam jinam. Jsi celkem otravný, ty jsi tady dopouští do toho všeho. To nikoho nepozvalo. Už to nikoho nepozvalo, to mě tak zajímalo. Tak, pozdíváme. Ne. No, děkuji se za tým, miluju tě nohu. Miluju tě. Myslím, že jdu dva lidi. Joining.
Ještě jeden člověk nám chybí. Ještě jeden člověk. My jsme se porazili. Oni tady. My jsme se porazili. From the last days, all from the last. A, už máme plno. Já mám pocit, že minulé Libovka. Máme plno. Teď já tu píš, jak je rozbitý. Máme plno. Že minulé to přišlo ve středu ten další týden. Ty jsi tam byl kolik letýho. 12. Tak, už se joinuješ, poslední hráč. Čekal na něho, jo, dobrý. A jedem. Škoda, že nehraje na PC. Dal bych ti many. Jo, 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 tak to nevadí, no. Že to bohužel na PC nemám, no. Ale tak nevadí, aspoň, že tady seš, to je fajn. Nehraješ. Jo. Tak jo, tak ty vole, tak někdo jako zase lítá. Máme 100 odběratelů, můžeme se takhle hypnout, 101 subs. A jim vlastně, nevím to na chodbu s tím zajít, ne, asi ne. Nevadí teda, jako, už to nějak jako, že... Už to nějak vokčijem. Nevadí teda. Aby šel někdo koupí. Aby šel všichni koupila, podle mě dneska. Říkal jsem jí to ráno, až někdo. Co tam Revanka vůbec je? Nějaký pomazánky prej bude dělat. Je žolíku, čau. Mám právě úplně nové hacky. Libové hacky, jo. Máš fajnový hacky, jo. Ty to přeskočit, ne? Tak jo, fajné, no. Čau, žolíku. Tebe si zase dlouho neviděl, ty jo. Dneska hypnem těch 101 subs nebo nějak tak. 102 subs třeba dneska dáme. Dáme třeba 102 subs. Teď máme nějakých kolik. Teď máme nějakých těch 100, no, takže. Třeba hypnem těch 100, 102, no. To by se mohli dát. Ano. A že to by bylo fajnové, opravdu. Tak. Takže Prison Break Plane. Spustíme ho. Infamous, dávaj. Dobře, jak ty? Infamous, dávaj 5x za 40x, což je. 3, 2, 1. Počkat, co znamená playing this job will reset your all order challenge, to jsem nepochopil. Tati, jak je to myšlený, vy playing this, že vymažeš něco, že will reset něco, tam to psalo. Já jsem nestihl úplně rychle. Dneska jenom točím ještě jednu takový libový video, na který se můžete těšit.
Mám v hlavě opravdu libovej, máme v hlavě libovej speciál. Máme libovej speciál v hlavě. Libovej speciálek. Za 100 subsů, za 100 subů. Opravdu libovej hlas speciálek máme v hlavě. Tak. My jsme úplně chudí, ty vole, my jsme úplně chudí. Mají až 5 000 až 40 000. A jak jako 5 000? A jak jako od 5 až? Ty, když jí dejme jako tenkou Mikiru, to se tady končí. Když má to vysleč. A jo, že dávají jako takhle. Já si to vysleču. A jo. Jakože můžeme vybrat, jo. Který z těch sestupů se můžeme dělat? Buď to break bus. Tak uděláme bus, třeba se někdo připojí. A co znamená tady to playing, tati? Playing this job? Will reset? Reset your all in order challenge progress. Když to budeš hrát, tak se ti resetuje všechny ty challenge, jakoby ty, ten vývoj, to, co jsi pokročil. A už sure you boy, víš, tu chceš si, jste to chceš, že ti to zruší nějaký ten tvůj vývoj, co v tom máte. Za pričo mi, jako proč to mělo rušit? Au, I'm playing this mode. Co to je za kravinu? To jako ti zakáže jako hrát tohle, nebo co? Co to je za, ty vole, tak jako to je mučení normální, ne? Jsem taky pochopil, že není, že taky nějak to jako myslí, ale přece nemůžou udělat, když to by mě mučili prostě normálně. Když chceš něco hrát, co ti dělá peníze, ti vezmou všechno. Se nesmí, podle mě. Jako proč mě neměli všechno brát? Ty vole, tak to jako hrát nebudu. Ne, ještě ne. Ještě ne, budu nic vypínat. Tak, sejdeme sem. A to zkusím, protože bych to nedělal, že? Jako vymazat mě to všechno nemůže, všechno. Vymazat mě nemůžou, ten všechny progrýs, který tam mám udělaný v té hře. Jsem jako nepochopil, ale proč by to psal takovou kravinu? Chvilku, 23 minut. Mu to. 23 minut. Mám tady 23 minut, že to hraju. Já jsem dostal jednička, krásnou dvojku jsem dostal. Jak dopadl ta aktualita, nám se že nemá aktualitu do občanů. Jedničku, dostal jsem z toho jedničku. A dostal jsem krásnou dvojku z matiky. Krásnou, jo. Pěknou. Krásnou? Pěknou dostala dvojka. Kolik jsem vodu? Cože? Počkej. Jako krásná byla jakýho důvodu. Počkej, já to mám i počkat. Počkej, to jsem ji nějak nepobral, jako. Uf, to mě zůstalo. Jinej hejst. Já nevím, protože teďka jinej nemám tam dispozici. Takže bych to asi ani nešlo, no. Nebudu mě mít začít progrýs ve hře, ten blbost. Nevyplatí mě vybrat tady celý províz ve hře, tak fakt se nemůžu udělat nikdy. Je nesmysl. Je blbost prostě, to nemůžou. Mám dát OK? Jo, tím přemýšlím, že nemůžu nic vymazat z té hře. To je blbost prostě, absolutní. Já nevím, no. Z toho bojím hrozně.
Taky na tebe mě vyskočí, tak je to strašný. Mě vzali všechno, co tam mám, to není prostě možný. Mě se nemůže ovzít. Počkat, já bych měl u nás zkusit vydělat ty prachy tady tím, že? Jobs, play job, Rockstar created, The Conky Missions, a najdi si misi Cometed. Cometed, nevím se jako jo. Cometed, to možná vymazal, tady. Cometed. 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 Je fakt není ta mise. Tady. Jsem vzal. Cometed tam musí být. Byl ve schránce. No, tak úplně to je tráně. Já jsem to vzal, já jsem měl ve LS River. To bylo na zemi spalený. Ve sněhu. Počkejte, taťkovo. Kontrola 29.5. Ponechám ve sledování. Nevím. No smoking. A to nějak nerozumím, tyjo. No to je 7.16, není norma. Parachuting. A teď tam nemáš nic. A hlavně nechápu. Jde z toho minula, jakoby. 9.1. A tady nemáš nic. Dodatek ze 10.1. Tohle podle mě tam bylo už minulé. Tady máš nějaký jako málo leukocytů vypadá, vidíš? 3,9 zase. Co? Tady z toho teda není patrný vůbec nic. Tady ty dimery, nevím, co to byl ty dimery, co jsem měl předtím, nebo to je. Dimery máš zase, no. Dodatek ze dne 10. Jeden člověk sleduje screen. No, kolik ty bys měl mít těch leukocytů? Já tomu nerozumím prostě už. Ty mary mám zase vyšší, no. Ty máš, no. A ještě neutrofily zase. A fakticky to nechápu nějak. Jako proč by to ale nemělo jít? Jobs. Play Jobs. Jako mám. Rockstar's created. Zdáme moci. Ty mary máš kůrče. Proč by to mazali zase nechápu? První mazli se můj progress a já s toho bojím nějak. Nevím, proč bych to nechci dělat, nechci se mi to nějak dělat. Ale když už mě ty hejsty vzali 40 000 dolarů, tak bych to asi měl udělat, že? Jen tak mi to vzalo 40 000. Ale by to mělo vymazat celý můj level. Tak se to nevyplatí, tak se to fakt nevyplatí. No. Čili děšně zdravím. Fakticky jako nevím, no. Věc to mám udělat. Bojím se toho. Když nemi dáš toho moda, zkusí. Moda, zkusí. A zkusí jít a zapnout. A teď jich máš jakoby málo. A jo, takhle jsi to myslel, aha. Jo, tak to jsem zkoušel, nefunguje. To už jsem taky pokoušel si to udělat takhle, dívej. A prostě to ti napíše toto, jo. A víš znamená co, tati? No, vypni to. Co znamená vysh? Co vy, víš, ne? Toto je. No, víš, co to je. Víš, to je přát, ne, ty nevíš, co to je vysh, víš? Do you wish, continue. Přeji si pokračovat, a you wish, on neumí. Ale proč to dělá? Ty na to neučíte všechno. Tak to je divný. Zdravím. Zaporučám vždycky to. A you wish continue. Ty to neumíš rozjít? Moc ne.
To by nám měla aspoň motorku. Když už tady jsme, tak si objednáme aspoň. Aspoň motorku si objednáme. Tady někde si ujednáme. Krosku. Sort by price. Čím si koupit krosovou motorečku. Tak. Tak, strawberry. Atomiky. Koupím si sprung. A objednáno. Tak. Hotovo. A je hotovo. A je vymalováno. Tak, tam si mechanika. Zdá to. Jenže to asi nepůjde, protože... Protože... Víš co, že ty máš napoj... A navíc to o tebe nemůžu chtět, abys mě dával účet, to by bylo... To by bylo úplně takový blbý ode mě. To musíš uznat, že to bych ti nemohl vzít účet před teď, to je tvůj účet. A tady prism... Ne, to je setup jenom. Aha. A ještě setup, to jsme... A to je nějaký si divný. Haste new the prism break. Na to zkusím. Počkej, já bych to mohl zkusit. Ještě tady projedu do mé kanceláře, skočím si. Ještě si projedu sem. Skočím si z toho a... Pak to prostě zapnu. Ať už mě to vymaže celý účet, nebo nevymaže to celý účet. Tak to do toho prostě chci jít. A jedinou vymaže celý účet. Tak do toho prostě půjdu. Protože to chci. A nevím, proč to mělo mazat celý účet, to taky nechápu. To je plně nesmysl. Left, mi to spadlo. Až jim to spadlo. Ježišmarja. Takže jsem s currently session. Fakticky vynikající. A ještě mě spadla sežna. Ještě mě to spadlo celý tý ta hra. Tak to je ještě lepší. Si možná vypnul stream. Sám od sebe. Sám od sebe si říkám možná vypnul stream. Neříkám to jistě, ale je to možný dost. Ale snad se nevypne. Já to zkusím dát. To zkusím. To není, to znamená, že to jakoby... že to prostě vymaže celou tým progress, jo. A to je plně pitomost, proč by to mělo mazat progress? Proč bych zapínám haste měl mazat progress? Protože to nedává rozum. To nedává prostě, nedává rozum, absolutně. To prostě nedává rozum. Já mám všechno, já jsem bohatý, já mám svůj kancelář plus seba. A přece nejsem žádný chudej hráč, který by nemohl hrát hasty. Já jsem si nedávno koupil dokonce svůj kancelář tady. Samozřejmě ještě nemůžu ani dělat ty mise pro to, ale... Tak zatím to funguje jenom tak, že se tady skočím vždycky z toho vršku. Jo, takže to moc nechápu, nepovírám, no. To musím opatrně skočit, počkat. I believe I can fly. I believe I can fly. Takhle proletíme se. Bum. A já to zkusím, proč ne, že se. Já to zkusím. Ať už mi to vymazalo celý účet. Tak to prostě chci zkusit. Já do toho koukám, hele. Tady
Aha, tak to jsou trošku jiný čísla. A mi dostal z banu ještě za tyhle peníze. Tomu se říká jiný level. Já to zkusím, a kdyby to mělo být, má to celý progres. Já už ho bolím. Já to zkusit můžu. Setup failed. Ještě zkouším tady tu motorku novou. A vysko a jdu na to. Jdu to udělat prostě. Ježíš, tak pomalý. Možná. Děka, ale nedostal jsem. Ale psali, že mám. Ale před půl rokem. Aha. Aha, ale nedostal jsem, to je zvláštní. Ta řeka jsou všichni úplně bohatí, to je úplně nefér, neuvěřitelné. To je prostě strašně nefér, ta řeka jsou všichni tak bohatí, já jsem tak chudej. Já jsem prostě absolutně chudej. Ty GTAčkách. To byl stan, ty vole. To byl stan, týček. Bylo dobrý. Motorka není špatná tady ta. Není si moc rychlá, ale není špatná. Je taková stantovací, dobrá. Nepadá se na krosce moc. Nepadá se na ní dobře, no. Vlastně ani nepadá. Není si moc rychlá. Tak. No lidi, všichni zdravím. Tak tohle bylo pěkný. Bum. To je to jak je 0,6, tak si myslím, že přesně jako 660. Čekat. By neměla tak. Přeskočíme. Wo, tak to bylo pěkný. To víš, já jsem hodný hacker a všem dávám peníze a jo. Tak to jo, to je fajné. Kdyby se taky umřít na embolku? Jak to má, jak má to pořád? A to má jako člověk pořád tu embolku, nebo co? Už to nejede moc. Ty vole, to je driving skill. Teďka se ještě rozjedu a chcípnu jak... Tak ho neber, ne, když se ti, když to je...
Oh, vrtulník, tak to ne. To letím. Tak to letím. Kam letím? To letím, tyjo, zaletíme kam sem. Ale jo, zaletíme sem. A letíme tam. Lítáme. Já, mně přijde, že tak, že to je takový, že to je fakt potažný, ale úplně jiný. Úplně jiný, asi fakt tam nás záleží. Jsem to prodělaný, to jako co vidíš. Ty hodnoty se tak strašně jakoby odlišují od sebe, že? Ale líba, gupaj. Já mám pocit, že ona tady vyšla, tak já... Víš, doktorovi, on ti to udělá, nechá udělat, aspoň ten základní, já musím dělat. Někdy tak zlé. No víš, já ti to nechá, že to zjistí. To je co embolka. Ježiši. Embolka je nemoc. A, chill. Že máme? To je nemoc krve vlastně, ne? Taková. Jsem byl kasné moc krve, no. Nějaká. Taky mi vím moc. Ježí, to je hrozný, ty jsou. Jsou tady strašný větry, jak se říká. Chtěl si zkusit ten hejst, jojo. To zkusím, no, už říkal tu tématu, zase nějak odbočil. Jsi chtěl vyletět na tu horu, nahoru. Ale je to ještě daleko ta hora, ne, myslím. Kate, tak uděláme takový, uděláme takovou změnu. A skočíme si s padákem. Do moře. Jen tak, nebaví. Určitě ne. Ještě zkusím tam to s tím progresem, to chci zkusit. Ta embolka byla z toho možná udělaná. Že tak kde... Tak jo, pak tam skočíme. Skočíme na mou tu kancelář. Skočíme jenom kancelář a dáme to prostě, já už si věřím na to. Já to dám a já to vymazal celý progres. Já to prostě zmáčknu. A já to vymazal celý progres. Nemám tak ještě dobelký progres té hře, aby to mohlo vymazat něco. A něco pro mě hodně důležitýho, to nemůže vymazat prostě, já to zmáčknu. A navíc na mě nechali, že to mělo mazat něco. Počkej, já jsem nevím, nebo seru na to. Nebo spouštět tady novou sežnu. Tak ona, dívej, ona z nějakého důvodu to neřeší. No tak jako tak ti k tomu něco řekne. Aspoň můžeš se uklidnit, anebo můžeš na něco si dát pozor, nebo ale. Já to zkusím, už tam skoro budu. Tady se prostě spustím. Ještě ne. Ale já už to mám. Nad kancelářou takhle pěkně. Okamžitě to vypni. Počkej, prosím tě. Já nebudu čekat, už běží hodinu a půl dostu. A já hodinu a půl, není, to 45 minut, co to díváš, vidíš to dám. 45 minut. Zaplatíš si monitor, si koupíš. Já ti dám na něj kluku. To není pravda, to není pravda, to není pravda žádná, to je lež, samotná lež jenom. Čistá lež je to, čistá lež. Ježišmarja, to jsou svůjní policajky.
stáleš všechno od něj. Ne, to je brachu, pič, to to dovoluješ. Co? Ty lžeš, já nelžu, já jsem čistý. Já to vědu, já to uložím, už neboj si, ticho, počkej. Zajdu, uložím. Normálně, já až 0,5. Co? To by to svůj monitor, no. Já to prostě zkusím. A to zkusím ještě a pak to vypnu. To je tady to. Já to prostě zkusím. Ježíš, já jsem se zvedl Lastrovi zase, jo. Prdele, Lastr blbej. Já musím mu zavolat zase. Aby mě to zbavil. A už jsem, už to vypnu, ještě ne, ještě do, zavolám mu, vybavím se teď. Tak. A tři lidi, zkusím to. Prostě tři lidi, je to skvělý teďka. To je skvělý, já jsem z toho šťastný. Tak, když ven. Saved fail. Tak. Může být zvýšena i při zápale, alebo jiný ochoreně. Failed assist haste. Pak to nějak nerozumím. To podle mě bude tady to. Tady tím to bude. Ježišmarja, musím teďka najít novou sežnu zase. Novou sežnu zase musím dát najít. Musím zanechat odběr na kanále. Musím nechat odběr, můžu to nechat, budu moc rád. Děkuji, děkuji, už jste ho dali. Jo, dám, a pak zajdu na PC. Dám ti. Ho. Dám. Tak schválně, teďka už to půjde, když jsi našel novou sešnu. Tak schválně, jestli to půjde. Zazvoníme. A schválně, jestli už to půjde. A já mám 2408. Dimerio. Tak, teď tam zajdu. Cože? Aha, on je asi nějaký problém tady té hře. To proto to nefunguje. I mě totiž nějak spadly síť. Lukáši, vidí to. Mě spadly. No jasně, jo, počkat, už to je. Ne, nezakouzejte, prosím, nic. Okamžitě to bych nějak vypadá. Já už to vypí... To asi. Tak to asi dneska ukončím. Teď už brzo. Třeba to bylo lepší, nevadí. Tak jo. I to je share, dám tomu moderátora, ještě budu na tom počítači, to je všechno už. Ok, nefunguje nějak server asi. Ok, tak start.